nacházíme se v Lanžotě, hospodě u Bartošů, tady v místní kuželně, kde se koná turnaj v kuželkách obcí regionu o pohár starosti města Lanžot. Účastní se většinou všechny obce regionu, což je tentokrát 14 obcí. Dvě obce letos nepostavili z důvodu toho, že byla marotka, tak neposlali své týmy, takže se zúčastnilo turnaje 12 mužstev a do finále postoupilo 6. Turnaj pořádá ve spolupráci s městem Region Podluží, letos už po 18. Ze dvou semifinálových kol do závěrečného souboje postoupili hráči z Mikulčic, Tvrdonic a Starého Podvorova. Na pomyslné bedně skončili týmy z Lužic a Nového Podvorova a pohár skončil v rukou hráčů z Prušánek. 364 kolků je úctyhodný výkon a Prušánky si to zaslouží. Takže gratulujeme. Tady máte pohár, který vám zůstane za první místo. Tak, zároveň ještě taky si můžete potěžkat pohár hutovní, který bude letos u vás. Turnaj pořádá ve spolupráci s městem Region Podluží, letos už po 18. Já ke sportu obecně odmala mám velmi příznivý vztah. Dělal jsem v životě spoustu sportu, rekreačně, něco i závodně. A kuželky hraju už leta v Prušánkách takzvanou amatérskou ligu. Nebyl jsem nikdy jako registrovaný hráč, ale hrál jsem amatérskou ligu. Už asi taky 25 let to tam hrajeme u nás, je to poměrně populární soutěž. Tady se mi líbí, já se zúčastňuji, toto je můj 4. ročník. Já to považuji za strašně hezkou záležitost, protože je to věc, která dává lidi dohromady. A co víc si přát, než v dnešní době si dávat lidi dohromady. Vynikající výkony podali letos hráči z Nového Podvorova, kteří skončili na 2. místě. Co bylo jednou z jejich hlavních motivací, nám prozradil Jiří Zavadil. Hrálo se nám v podstatě úplně stejně tak, jak se nám hrálo v semifinále. Semifinále se nám vydařilo. Jde o opravdu dostat se do finále a o ten proslulý lanžotský řízek a salát zeleninový, který je tady výborný. Jaký máte vztah ke sportu? Jsem trenérem fotbalu, trénuji mladší přípravky fotbalové FK Hodonín, ale kuželky jsem kdysi zkoušel za nějakou odborářskou ligu a tam mě staří hráči pánové dali nějaký základ, který se tady obrovsky hodí, ale jinak každý z našeho družstva můžu říct, že opravdu si to tady zaháže jednou za ten rok, když se sem dostaneme na to semifinále a pokud se dostaneme do finále, je to taková třešnička na dortě pro nás. Krásné 3. místo obsadil tým z Lužic, který po celou dobu vynikal velmi pozitivní náladou. My máme štěstí v tom, že máme 3 dámy a jednoho muže a tak jsme se snažili, aby jsme mezi těmi muži, kteří mají všichni ostatní, aby jsme trošku vynikli a podařilo se nám to.